Tak já vás krásně a srdečně vítám opět u dalšího výkladu karet na mém kanálu a pojďme se podívat na výklad karet. A ten se samozřejmě najdete, kteří to mají slyšet. Co máš tady teď a tady slyšet? Máme tady velekněžku. Intuice, poslouchej svou intuice. Karta síly. Karta trojky pentaklů. Karta devítky mečů. Pětka pentaklů. Sedmečka mečů. Sedmečka pentaklů. Ďábel, páže holí. Tak pro kohokoliv ten výklad určený je. A tak je velmi, velmi opravdu intuitivní. Ale já to nedokážu jako popsat. Ale zkusím. Tady někdo, pro koho ten výklad je určený, je silně intuitivní. A tak trochu jako jiný. Jo, prostě jste jiný. A hodně často jakoby vnímám, že vy jste kolikrát jakoby hrozba. A hrozba pro ty ostatní. A že vlastně vy nemusíte ani tady jako třeba toho, co říkat, třeba co dělat. A vy si lehce, opravdu lehce, dokážete tvořit vědomně či nevědomně a hodně skrytých jako nepřátel. A ani nevíte, kolik takových jako skrytých nepřátel, kolik skrytých nepřátel vy máte ve svém životě. A ti skrytí nepřátelé, ono jde tady krásně jakoby vidět, že mají určitou moc, jak třeba už nebýt tolik skrytí, ale mohou nějakým způsobem a zničit nebo komponovat tuto sílu a jakoby s vaším životem. Jo, vy tam máte totiž kartu síly a máte na to vlastně sedmičku mečů. A to jsou většinou lidé, kteří jsou skrytí nebo skrytými nepřáteli ve vašem životě. A já chci říct jednu věc. A vy jste neskutečně a opravdu jakoby intuitivní, ale vy ještě potřebujete hodně navigovat tu svou intuici. A já vám teďka řeknu proč. Protože vy máte někdy tendence věřit těm nesprávným lidem, a někdy nevěřit těm správným lidem. A vy kolikrát, jo, protože vy ještě nějakým způsobem opravdu pochybujete o své sebehodnotě nebo místě prostě ve společnosti pod sluncem, že ta intuice kolikrát není úplně silným článkem ve vašem životě. Protože vy ještě stále pochybujete v tom materiálním světě. A možná se snažíte ještě jakoby zapadat, jo? Možná se snažíte tolik třeba nevynikat, ale díky tomu, že tam jsou určité pochybnosti a ve vaší sebehodnotě a místě, tak ta intuice kolikrát není využívaná dobře. A díky tomu, že ona není využívaná vždycky stoprocentně, tak vy kolikrát věříte, nebo dokonce i jako fakt nevědomně si dokážete vytvořit přátelství, jo, nebo vazby, nebo mít blízko u těla lidi, kterým byste absolutně věřit neměli. A takový přístup jakoby k sobě už vůbec ne. A pak jsou tady lidé, kterým nevěříte,
a v podstatě měli byste se je držet, měli byste jim důvěřovat. Jo, takže vy potřebujete hodně pracovat jakoby na své intuici. Ne na intuici, ale spíš na svém vlastním sebevědomí a nechtít jakoby za každou cenu zapadat. Jo, nesrovnávat se prostě s druhými a v podstatě jakoby akceptovat nebo tolerovat, přijmout. A vlastně vytvořit si jakoby svůj vlastní systém. Jo, který třeba ostatní lidé nemusí vůbec chápat, ale opravdu žít se podle svého hodnotového systému. Ale vy tomu nejdříve musíte opravdu jakoby věřit. Vy potřebujete mít ten vnitřní svět a opravdu jako silný. Protože na lidi můžete působit opravdu jakoby velice silně, ale pořád vevnitř jsou určité hlásky, na které potom jakoby vy reagujete. A ještě stále někdy máte takovou tu energii zastávat se, jo? Bránit si své stanoviska, přitom to není jako potřeba. Jo, přitom to není jakoby potřeba. A díky vlastně této reakci ta vaše intuice není vždy stoprocentní. A teď jakoby k tématu, tím, že vy potřebujete pracovat na svých skutečných jistotách a nedívat se opravdu na ty druhé, ale dívat se opravdu na sebe a žít si tímhle způsobem života, nezávisle, co říkají ostatní, tak vám ta intuice začne opravdu fungovat na 100%. Ale teď karty říkají, že je tam určitý nedostatek této intuice. A nedostatek této intuice vlastně vás zčuchlo s různými, ne jedním člověkem, ale s různými lidmi, které vy máte velice blízko, až nezdravě blízko, jakoby k vám. A všichni tito lidé mají moc. Mají prostě moc. Ale jsou to jakoby skrytými nepřáteli. To znamená, že vy tyto lidi nevidíte jako hrozbu. Vy tyto lidi dokonce máte jako přátelé. Vy těmto lidem prostě důvěřujete. Jo, ale tyto lidé jsou pro vás opravdu skutečná hrozba. Proč? Protože paradoxně vy si nevěříte. Ale ti lidé, kteří takhle jakoby šli do vaší blízkosti a o kterých vy zatím nevíte, že jsou skrytými nepřáteli, tak tito lidé konstantně čekají, jo, konstantně čekají, konstantně závidí a konstantně čekají, až vy padnete. Jo, protože oni teď nemusí vypadat, že mají nějakou sílu, ale věřte mi, že oni tu sílu mají. A dokážou hodně ovlivnit potom jakoby ten váš život nebo tu cestu, na které jste. Jo, prostě vesmír opravdu jakoby vysílá, zkontroluj tak jako lidi, kterým prostě důvěřuješ, jo, kterým důvěřuješ, které vidíš v neutralitě, jo. Zaměřte se na lidi ve vašem životě, jo, protože toho času vy tam máte lidi, a kteří nejsou na vás doslova do písmene skutečně napojení, ale prostě jen čekají. Jo, a tady stačí, že se budete mít třeba jakoby lépe, že budete hezčí, že budete víc úspěšnější nebo něco takového. A ti lidi nebudou už nadále jakoby skrytými nepřáteli, ale budou opravdu jako otevřenými nepřáteli. Jo, protože ty lidi jsou ve vašem životě, i když vy si nevěříte, protože vy něco máte. A tam je určitá jako závist, tam je určitá jakoby energie, kdy ti lidé vám ve skutečnosti nepřejou, ale zatím zůstávají. Vy jim nemusíte dát jakoby tolik důležitosti, anebo necítíte, nebo nevidíte ty hrozby. Ale spirit vám jasně jakoby říká, zkontroluj lidi ve tvém životě a začni dělat čistky, dokud ty jsi třeba ve fázi života, kdy toho třeba nemáš hodně, jo, nebo kdy se ti třeba zatím tolik nedaří, jo, protože vy se máte jakoby fakt udělat čistku, co se týká těch lidí, které vy máte v životě. A vy to poznáte velmi, velmi jednoduše. Nezávisle, jaké pěkné, příjemné konverzace, schůzky, interakce máte.
Ale vy pokaždé, když jste s těmihle lidmi, vy máte doslova a do písmene fyzické symptomy. Jo, fyzické symptomy. Jo, kdy se vám vždycky něco ukáže nebo něco vyjeví. Buď prostě, když jste s těmito lidmi, tak s devítkou mečů je to něco automatického, něco se vám prostě spustí. Jo, ať už je to prostě rýma, nebo vás začne bolet v krku, nebo dostanete těžkou migrénu, jo, nebo prostě ten večer a pak nemůžete třeba na několik dní spát, a nebo začne vás prostě z ničeho nic, prostě něco bolet a vy to musíte jakoby nějakým způsobem i medikálně prostě řešit. Jo, nebo na to používáte prostě různý jakoby vaše ověřený triky. Ale vždycky se vám spustí doslova a do písmene fyzické projevy, které vy si vůbec nemusíte jako spojovat s těmihle lidmi. Ale jak říkám, buď se vám spustí migréna, nebo se vám spustí rýma, jo, nebo najednou vás začne bolet prostě v krku, nebo vás prostě začnou různě bolet nohy, jo, nebo prostě toho večera nedokážete třeba zaspat, jo, nebo najednou, jo, máte prostě problémy, co se týče třeba vyprazňování, jo, nemůžete si dojít třeba na záchod, jo, nebo máte rozhozený prostě ten pohyb, jo, těch střev nebo toho žaludku, ale vždycky prostě máte nějaký symptomy kdykoliv jste prostě s nimi jakoby v kontaktu, jo, a to je v podstatě jakoby signál pro vás, že to jsou vaši skrytí nepřátelé. Jo, vaši skrytými nepřáteli. A oni budou skrytými do té doby, pokud vy budete, řekněme, tak nějak jakoby zároveň s nimi, nebo pokud budete níže, jako vy. Ale jakmile vy půjdete výš, anebo je v něčem, prostě v cokoliv, prostě předeženete, aniž byste o to, aniž by to byl váš motiv, tak oni přestanou. Oni doslova a do písmene přestanou být skrytí a vlastně jakoby jsou schopni vás zbudnout a jsou schopni nemít tam prostě tu lítost, protože v prvé řadě nikdy to vaši, řekněme, přátelé nebo lidi, které prostě máte rádi, nikdy to těmi lidmi nebyli. Jo, ti lidi byli tam proto, nebo jsou proto ve vašem životě, že vás považují za méně silnou, protože ti lidi se za silnými považují. Jo, a samozřejmě vnitřně ne, ale prostě takhle sebe jakoby vidí. Jo, a to, že jsou s vámi v kontaktu, to, že jsou na vás příjemní, to, že vám tam nabídnou nějakou ruku, ucho nebo cokoliv, neznamená, že tam jsou jakoby správné motivy vůči vám. Jo, protože ti lidi vás vidí jako méně. Jo, tudíž pro ně zatím nejste hrozba, ale jakoby upřímný zájem, upřímná péče, ani náhodou. Jo, a vy to vlastně vidíte přes tyto automatické systémy nebo problémy, symptomy, které se vám spustí, když se blížíte k ním, nebo během, nebo po. Vám se spustí rýma, vám se spustí kašel, vám se spustí prostě špatné zažívání, jo, něco, co se vám jakoby opakuje. A dokud vy budete mít ty lidi v životě, to je prostě jakoby varování jakoby vesmíru. Takže zamyslete se nad tím, jaké lidi máte v životě, u koho se vám tyto symptomy ukazují, co sdílíte ze svého života s těmito lidmi. Jo? Protože fakt vás spirit žádá, abyste udělali tyto čistku a v podstatě zamezili ten přístup. Jo, protože tito lidé se dostávají čím dál tím výš, blíž k vám. A je to taková už jako nebezpečná prostě blízkost, kdy takové lidi nechcete mít vyloženě blízko, jo, ve svém životě, nebo blízko u těla, jo, nebo blízko k vašemu prostě životu, aby do toho mohli prostě vidět. Takže zamyslete se, kdo tam je, kdo u koho tyto symptomy máte. A snažte se držet od těchto lidí bezpečnou vzdálenost, pokud nejde doslova do písmene, prostě přetrhat nějaké vazby anebo kontakty. Chraňte si svoje soukromí a přesvědčte se, že tu blízkost, o kterou se tito lidé pokouší, že je dáte dostatečně vzdáleně od vás, aby to pro vás mohlo být bezpečné.
Jo, protože, jak říkám, je to skrytí nepřátelé. Není to jeden člověk, je to více lidí ve vašem životě. A oni mají moc jednat na těchto jakoby věcech, kdy oni nebudou znát prostě bratra, nebudou znát prostě přítele. Jo, vlastně těmi přáteli jakoby nejsou. Jo, ale prostě tito lidé vám dokážou udělat větší trable, jo, zlikvidovat, řekněme, o cokoliv, jo, kdy je vy v něčem přeženete. Jo, protože to tak prostě mají nastavené. Jo, takže chraňte si opravdu svůj prostor, jo, protože vy to nevidíte. A to je důvod, proč vy si potřebujete více věřit, jo, ne dívat se na to, co mají druzí, ale dívat se na to, kde jste vy, být za to opravdu vděční a rádi. Jo, najít konečně v sobě to sebevědomí a začít opravdu poslouchat tu intuici. Vy ani nevíte, kolik lidí teď s touhle intuicí jste prostě, řekněme fakt, zatrhli ve vašem životě a kterým lidem jste věřit opravdu měli. Jo, a díky, řekněme, tomuhle nastavení této intuice máte kolem sebe takové lidi, které, když by to viděla ta vaše intuice, vy byste se od těchto lidí drželi prostě neskutečně daleko. Jo? A vyhýbali byste se jim, co by to šlo. Protože vaše intuice by viděla přímo skrze ty lidi. A nejsou to jakoby pěkný, není to prostě pěkný jakoby obraz. Takže vy teď jste v tomhle nevědomí, že tam takové lidi máte. A teď stačí si říct, jaké já jsem to mám, když se blíží třeba nějaké setkání, když se blíží nějaká schůzka před nebo po, jo, které se mi dějí jako celkem často, jo, ať už je to fakt rýma, migréna, jo, nebo špatné zažívání, zácpa, cokoliv, co se jakoby opakuje v tom jakoby zdraví nebo v tom vašem fyzickém těle. A prostě ty lidi odstraňte, spíš sebe odstraňte do nějaké bezpečné vzdálenosti. Jo, cokoliv se třeba vymyslete, to je jedno, je to prostě váš život. Jo, ale prostě ať tyhle lidi nemají přístup prostě do vašeho života, do vašich jakoby energií. Jo, protože jak říkám, ti lidé mají potom moc. Jo, vám ten život opravdu znepříjemnit, jakmile vy je nějak jako přeženete. Budete lepší jako vy, budete mít lepší peníze, jo, budete mít třeba hezčího chlapa, hezčí partnerku, jo, automaticky tam bude prostě, jo, vás nějakým způsobem ponížet nebo pokořit, jo, nebo vás dát prostě dolů, aby to sebevědomí by tam zůstávalo v podstatě takto nízko. Jo, takže udělejte si čistku, dostaňte se do nějaké bezpečné vzdálenosti a začněte pracovat na svém sebevědomí. Máte tak krásný dar, intuice, jo, že díky této intuici si v podstatě hřejete ve své blízkosti hady, ne hada, hady na prsu. A můžou vás potom připravit, znepříjemnit život, jo, ale i fakt jako i energii, zdravotně, psychologicky, materiálně. Jo, že pak vlastně už bude potom jako pozdě a nějak jako zasahovat. Jo, takže pracujte na své intuici, dělejte teď čistky, až zjistíte, jakoby, o koho se tady jedná a s kým tyto symptomy máte.